Ekonomové zjistili, že pokud přestaneme přepočítávat eura na koruny, můžeme mít už příští rok platy jako v Německu. Moje jméno je Matěj Gregor a tohle jsou ověřené zprávy. A nebo knihu, která doporučuje pít Savo. Huawei, jo? Nemáte na iPhone? A nebo jsou to prostě jenom svíni. A jelikož nám YouTube v listopadu omezil zpeněžnění u všech videí, která se týkala amerických voleb, protože jsme informovali o Kamale Harris, dostal se náš kanál do drobného deficitu. Kdybyste nám chtěli s naší tvorbou pomoct našetřit na všechno, co potřebujeme, budu moc rád, když nás podpoříte jakoukoliv korunkou, QR kódem, který vidíte po mé levé straně. Každá koruna se počítá a pomůže nám udržovat ověřené zprávy v kvalitě. A partnerem našeho kanálu je e-shop pravdavítězí.cz, který s dopravou zdarma a platbou na dobírku doručuje národní produkty, to znamená česky vyráběné řemeslné produkty, módu a další skvělé věci, které v sobě nesou kousek národní historie. Budu proto moc rád, když se podíváte na jejich webovky a my se pojďme pustit do zpráv. Spolu může mít 30%, Starostové 16 a Petr Fiala poskládá druhou vládu. Aspoň to řekl do médií. A vypadá to, že Vlasta Válek ještě panu premiéru Fialovi žádné prášky nenapsal, anebo prostě do Česka nedorazili. To se panu ministrovi zdravotnictví občas stává. Petr Fiala má velmi, ale velmi ambiciozní vyhlídky na volby v roce 2025. Zatímco jeho ODS se v žebříčku preferencí propadla už pod Rakušanův stan, Petr Fiala si sní o tom, jak z platy jako v Německu dosáhne dalšího vítězství ve volbách. A co jenom tak vítězství, dokonce chce mít ještě lepší výsledek, než měl minule. V těch posledních volbách totiž koalice Spolu získala 27%. A to bylo v době, kdy naší zemi řádil covid a vláda Andreje Babiše nebyla zrovna dvakrát oblíbená. Je tedy velmi zajímavé, jakým způsobem chce Petr Fiala, který patří mezi nejméně oblíbeného premiéra na světě, dosáhnout zisku dalších 4% nad rámec už předchozího volebního výsledku. Je to asi nějaká Stanjurova šifra. Jestli ona nová 3% pro koalici Spolu získá volebním právem od 16 let a nebo nějací voliči dorazí korespondenčně, to Petr Fiala neupřesnil. Každopádně podle zdrojů blízkých Petru Fialovi to vypadá, že pan premiér je skutečně velmi přesvědčen o tom, že bude premiérem příští vlády a že současný vládní půdorys 4 koalice, maximálně znovu s Piráty, by měl stačit na většinu v poslanecké sněmovně. A to je poněkud děsivé. Buď to je Petr Fiala naprosto mimo a děsí mě, jak může někdo takový být premiérem České republiky, anebo Petr Fiala ví něco, co my nevíme. Na to si budeme muset počkat do roku 2025. Jisté jsou ale už dvě věci. Ta první je, že koalice Spolu nebude své kandidátky skládat v tak přátelském duchu, jako tomu bylo v roce 2021. TOP 09 totiž vycenila zuby a nechala se slyšet, že v koalici Spolu už nebude hrát třetí housle jako v roce 2021. TOP 09 v čele s velmi oblíbenou Markétou Pekarovou by chtěla v koalici Spolu hrát housle druhé a přeskočit lidovce. Argumenty topky jsou poměrně jasné. V průzkumech se vyskytuje zhruba o 0,5% až 1% nad KDU-ČSL, která momentálně padá někde k 1,5% až 2%. A proto se TOP 09 se svými pevnými a neochvějnými 3% cítí jako ten druhý gigant za ODS v koalici Spolu. Jsem tedy zvědavý, v jaké náladě tohle bude probíhat. Lídři všech tří stran ale zůstávají naprosto klidní. Slibují svým voličům, že najdou ten správný klíč, podle kterého v každém kraji jinak sestaví kandidátky do poslanecké sněmovny. Jsem ale moc zvědavý, jestli to bude koalici Spolu opět stačit na více než 70 poslanců. Jak říkám, budeme si muset počkat. Vítězem vládní koalice by ale rozhodně mohl být Vít Rakušan. Ten totiž nezahálel a dělá velmi účinný a velmi chytrý marketing, kterým se částečně inspiruje u opozičního Andreje Babiše. Na videích, která tady přehrává, můžete vidět Víta Rakušana, jak jezdí po vesnicích, vždycky zavítá do lokálního hostince, dá si jídlo a někdy se dokonce ujme práce hospodského a objednáváš tam gastům něco dobrého k pití. Kromě toho Vít Rakušan obráží na vesnicích fotbalová hřiště, kde vypráví historky o tom, jak jeho děti hrají ve vesnicích okolo Kolína. Zkrátka vypadá to, že Vít Rakušan vystudoval minimálně divadelní akademii muzických umění, jinak si ten herecký výkon prostě nedovedu vysvětlit.
Možná mě ještě napadá, že to školili v Aspenu. Tak jako tak, Vít Rakušan v preferencích, jak už jsem zmiňoval, pomaličku dotahuje na ODS a v nejnovějším průzkumu ji dokonce mírně přeskočil. Ale průzkumy nejsou písmo svaté. Vít Rakušan každopádně dělá něco lépe. Zatímco on jezdí po vesnicích a setkával se s lidma, dokonce dorazil i na demonstraci hasičů a policistů, Petr Fiala z televize hovoří o platech jako v Německu, případně jezdí nakupovat Nutellu do Německa a nebo mluví o tom, jak bude mít koalice spolu 30%. Kterou z těchto dvou variant si vládní voliči zvolí, to už nechám na nich. Každopádně doufám, že opoziční hlasy nepropadnou jako ve volbách 2021 a budeme moci poskládat vládu bez jakékoliv strany současné pětikoalice. Americká demokracie umřela, čeká nás třetí světová válka a Donald Trump začal masivně vyvražďovat voliče demokratů. Tak takové zprávy asi čekala většina černošských studentů v Kalifornii, ale ani měsíc po amerických volbách, respektive téměř měsíc, se nic takového neděje. Ale můžeme se podívat na to, koho si Donald Trump dosadil do své nově vznikající administrativy. Velmi zajímavá jména jsou například Elon Musk nebo Robert Kennedy. První jmenovaný Elon Musk, majitel bývalé platformy Twitteru, SpaceX, Tesly a dalších gigantických technologických společností, se v Americe ujme Ministerstva pro efektivitu. Je to nový úřad, který Trump zřídil proto, aby Elon Musk mohl dělat to, co udělal v době, kdy koupil Twitter. Tehdy Elon Musk vyhodil naprosto zbytečnou většinu zaměstnanců Twitteru a někteří odborníci říkali, že s takovouhle posádkou nemůže Twitter přežít, že skolabuje, že se ta síť prostě smaže. No i více než 2 roky poté, co Elon Musk Twitter koupil, to vypadá, že stále funguje a že co naopak roste a je efektivnější, má větší zisky a méně nákladů na administrativu. Možná právě proto Donald Trump Elona Muska do této funkce dosadil. Elon Musk říká, že stejný model by rád aplikoval na americké úřady. Propouštět zbytečné, šetřit náklady, zvednout efektivitu, začít digitalizovat. No tak já Elonu Muskovi rozhodně držím palce a doufám, že to nedopadne jako s Ivanem Bartošem. Robert Kennedy by se měl ujmout ministerstva zdravotnictví. Pojďme si udělat malou přehlídku ministrů zdravotnictví, právě vám tu lítají jejich fotky. Jsou to často lidé obézní, lidé, kteří kouří nebo měli problémy s alkoholem, lidé, kteří zrovna dvakrát nesrší nějakou vitalitou. No a je velmi pofiderní, že právě takoví lidé, kteří se neumí postarat ani o své vlastní zdraví, chtějí pečovat o zdraví celých národů v Evropě, případně donedávna i v Americe. To Robert Kennedy je úplně jiné kafe. Ve svých 70 letech má naprosto vyrýsovanou a vysportovanou postavu, propaguje otužování, propaguje pravidelné cvičení, běhání, nekonzumování průmyslově zpracovaných potravin, zdravý životní styl, nekouří a nepije a snaží se ukázat, že věk je v jeho případě pouze číslo a že každý, kdo na sobě pracuje, může být i v 70 letech velmi vitální. Na internetu lítá spousta záběrů, kde Robert Kennedy se svými příznivci a přáteli cvičí, dělá kliky, přitahuje se, běhá, případně absolvuje velmi náročné silové tréninky. Bude to prostě velký kontrast na ministerstvu zdravotnictví a stejně jako Elonu Muskovi přeji štěstí v propouštění zbytečných státních zaměstnanců, držím palce i Robertu Kennedymu. Amerika potřebuje mít ministra zdravotnictví, který ukáže cestu vpřed. Nezapomínejme na tom, že Amerika má mnohem větší zdravotní problémy než Česká republika. Patří mezi země s nejvyšším procentem obezity na světě, nejméně zdravým životním stylem. No a co je novinka, posledních 5 let Ameriku naprosto drtí epidemie fentanylu, tedy drogy, která z lidí dělá chodící zombie ve všech amerických městech, která si můžete představit. Jsou tam geta, jsou tam bezdomovci, je to naprosto nebezpečné a mladí lidé do toho padají. No a rok, dva poté, co začnou fentanyl ve velkém užívat, umírají. Taková je realita Spojených států. Proto doufejme, že se to zvedne, držme Donaldu Trumpovi palce, kontrolujeme, aby dodržel sliby, ale hlavně myslíme na to, že je to hlavně úkol amerických občanů. A my se pojďme přesunout dál. Kam zmizela Kalouskova strana? Jistě si vzpomenete, že to není tak dávno, kdy jsem v ověřených zprávách mluvil o tom, že ve vzduchu visí nový politický subjekt. Tehdy se spekulovalo, že předsedou, zakladatelem nebo volebním lídrem by zkrátka mohl být bývalý ministr financí Miroslav Kalousek. Jenže čas letí jako bláznivý, já nechytím ho ani vy a nová Kalouskova strana nikde není. Přesto se ale něco na politickém poli stalo. Bylo zaregistrováno nové hnutí GEN.
Mezi zakladateli strany Kalousek nefiguruje, figurují tam ale bývalí členové hnutí ANO, nestranici a nebo i bývalí členové Pirátů. To je docela zajímavá kombinace politiků a jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Sám Miroslav Kalousek ale řekl, že téhleté straně drží palce a je otázka, jestli to máme brát jako rezignaci Kalouska, který už se vykašlal na svůj návrat do politiky, anebo je to jenom zase nějaká kulišácká hra, která se promění v samostatnou Kalouskovu kandidaturu. Je to prostě velká otázka, ale volby do poslanecké sněmovny se nám opravdu velmi rychle blíží. A přesně podobné malé informace by nás měly zajímat. A proto se mějme na obzoru a pečlivě sledujme, co se na politickém hřišti děje. No a pokud nemáte čas to sledovat, stačí koukat na ověřené zprávy. Je otázka, jak je to s Kalouskovou popularitou. Už v roce 2011, když byl ministrem financí, nepatřil mezi nejoblíbenější politiky. A přestože většina vládních voličů ho označuje jako nejlepšího ministra financí, u většiny české společnosti je stále velmi nepopulární. Možná to mohou být důvody, proč se nakonec Miroslav Kalousek, nechci spekulovat, rozhodne, že do nové politické strany nepůjde. Stojí to spoustu peněz, nemáte žádnou zaběhlou značku, tudíž musíte nový projekt představovat lidem, musíte sehnat mnoho lidí a nakonec musíte s velkou kampaní za hodně peněz usilovat o 5%, což odpovídá zhruba 350 tisícům voličům. A to v situaci, kdy už kandidují Piráti, Starostové a koalice Spolu. Není to zkrátka jednoduchý úkol. Založí Kalousek novou stranu? Napište mi to do komentářů. Moc mě zajímá, jak tohle vnímáte vy, jestli sledujete nějaké novinky, případně jestli se k vám dostala nějaká informace, která tady nezazněla. Na naše komentáře se budu moc těšit. A to by pro dnešní zprávy bylo úplně všechno. Já budu moc rád, že podpoříte palcem nahoru, odběrem na náš kanál a nějakým hezkým komentářem dole pod videem. Mějte se moc krásně a na viděnou příště.